Ibrahim Paša už překročil všechny meze. Nepotrvá dlouho a zavře vám řádový dům. Nemá zábrany. Kdo se mu nelíbí, toho pošle do vyhnanství. Však ono se mu to vrátí, jestli se opováží. Čekáním mu jen pomůžete. Jednejte co nejdříve. Jestli s ním co nejdříve neskoncujete, on skoncuje s vámi. Ctěný pane, to není tak jednoduché. Připravit o život samotného velkovezíra. Co je na tom tak těžkého? Vemte do ruky meč a buďte ve správný čas na správném místě. Ibrahime? Sultánko. Dobré ráno přeji. Moc dobré není. Celou noc jsem na vás čekala. Kde jste byl? Proč jste nepřišel? Měl jsem práci a nechtěl jsem se vracet až v noci. Kvůli bezpečnosti však sama víte. Vy strávíte celou noc mimo domov a tohle mi má stačit? A co byste chtěla? To nevím. Sultánko, buďte klidná. A kde pořád berete ten svůj klid vy? I kdyby šlo o práci, jak je možné, že to nevím? Jak to, že se vůbec neobtěžujete? Tak se prý vrátila domů. Co je tobě do toho? Není to samo sebou. Jen počkej. Vše se brzy ukáže. Rozumu máš, co by se zanehat vešlo. Tak se nenamáhej. Ať o něj nepřijdeš. Jednoho dne tě dostanu, Nigar. A všechno ti po zásluze oplatím. Gilšach? Co tady zase pohledáváš? Nemáš nechávat válide samotnou. Tak rychle utíkej a žaluj na mě. Gilšach! Šetři si námahu. Víš dobře, že válide už ti moc nepomůže. Co ti chtěla? Co by jen hloupě mluví? Nedošlo mi to. Myslel jsem, že dávno spíte. Co pak vy mě neznáte? Nespala jsem! Nemohla jsem ani oka zamhouřit. Příště vás budu informovat. Žádné příště nebude! A co uděláte? Dáte mi stít hlavu, nebo se se mnou rozvedete? To už stačí, Ibrahime! Co se to s vámi děje? Co to je? Tolik jste se změnil. Co jsem vám provedla? Je to má vina? Za jaký prohřešek mě trestáte? Co se to s námi stalo? Vy mě už nemilujete. Mluvte. Sultánko, taková banální záležitost a vy? Z toho uděláte tohle. Stále vás miluji. Jak bych nemohl? No, už si tím nejsem jistá. Jakoby přede mnou stál někdo jiný. Už necítím lásku. Už se na mě vůbec nedíváte. Nevidíte mě. Nedotýkáte se. A to mě zabíjí. Má paní.
Měl jsem důležitý rozhovor se ctěným pánem. Jdu pozdě, omlouvám se. Tak se ctěným pánem jste byl, to chápu. Nemohu se dočkat, až ho poznám. Doufám, že k tomu budu mít příležitost. I on tě zmiňoval. Až přijde čas, určitě se spolu poznáte. Dej Bůh. Vy někam jdete, má paní. Odcházím do Topkapi. S Džihangirem je zle, i na to už jste zapomněl. Tak, pojď, Osmane. Pozor! Jeho výsost sultán Sulejman! Otče, jdeš si pro bratříčka? Já Džihangira nedám. Půjdu s ním. Nic se nebojte. Bratříček se vám vrátí živý, jen co se zbaví bolesti a utrpení. Přísahej, jinak bratra nedáme, ať už v noci nepláče a nemá bolesti. Drahý Selime, můj starostlivý hochu, udělají, co je pro něj dobré. Jak si tím můžeš být tak jistý? Co když se nevrátí? Co si počnu? Daje Hatun. Já ti synka nedám. Sulejmane, prosím, neodnášej mi ho. Je ještě malinký, nemůže to vydržet. Irem, udělej pro naše dítě, co je třeba. Věř mi. Vrátí se zpět a jistě se mu i uleví. Pojď ke mně. Two.
zjistil, Aga kde je? Po kých čertech se zastoulá? Tak to na mou duši nevím. A? Šekere? Ho, Efsun Hatun. Co pak ty tu pohledáváš? Není mi nějak dobře. Prosím, nepovařil byste mi trošku máty? Můj ty bože, no to se ví. A co pak, že tak najednou, co? Proboha, každý druhý v paláci je chorý. Já sama nevím. I mi pořád tak nějak... Efsun Hatun! Efsun Hatun! Šekere, utíkej pro doktora! Můj ty bože! Tak hni sebou honem! Pač! A můj bože! A... na čerstvý vzduch. Nic mi není. Ago, neměli bychom zavolat prince? Ještě počkej, nejdříve zjistíme, o co jde. Co je? Nebuď pořád zvědavá. Tak jdi, nemáš snad práci? Hatun zvědavá. Tak co jsi zjistila, co jí tady je? Je těhotná, to jí je, jinak nic. A víš to jistě? Samozřejmě, Ago. Dáli Bůh, porodí sultánovi dalšího prince. Jaký sultán, prosím tě? Vždyť je to princova konkubína. Počeš, pán. Té bude ale škoda. Nesmíš nikomu nic vyzvonit. Jestli se mi něco donese, tak přísahám, že tě vyhodím. Zamknout ústa na 7 západů, nebo budeš celý život litovat. Jdi! Běž. Ago, tak co mi je? Co by ti tak bylo? Co pak? Co se tu děje? Vůbec nic, Ago. Dobře, tak pojď se mnou. Sultánka se na tebe zlobila. Zase mi můžeš být vděčná. I dnes se mi ji povedlo uklidnit. Žehnej ti Bůh, Ago. Ale musíš to nějak odčinit. Ago, to nemohu, jak jsem řekla. Neboj se, není to nic takového. Potřebujeme teď něco jiného. Tím můžeš napravit, co jsi pokazila. Oč jde? Co mám pro Hirem sultán udělat? Snad se vám už nezačalo stýskat. Nejspíš mi to nebudeš věřit. Ale ano. Prožila jsem v tom paláci nejhezčí dny života. Mluvíte, jako byste se nechtěla vrátit. Proč bych lhala?
Dost o tom přemýšlím. Chci, abyste šla do kajuty a nevycházela ven. Prvně jsem tě spatřila tady. Je to osud. Na stejné lodi tě dám s Bohem. Mám pro vás moc důležité zprávy. Co se děje, tak povídej. Slyšela jsem Gil Agu. Ajby Khatun a Bali Bey prý neplují na Krym. Co to říkáš? Chtějí uprchnout. Už nikdy se nechtějí vrátit do paláce. Bože, nedopusť, aby se mu něco stalo. Hirem, musíš se uklidnit. Svým chováním uvádíš v obavy i děti. Esmo, odveď odtud děti. Já zůstanu s maminkou. Pozor, jeho výsost sultán Sulejman. Sulejmane, kde je můj synek? Kde ho máš? Buď bez obavy, Hirem. Džihangir žije. Pan Josef si myslí, že bude lepší počkat. Dnešní noc stráví na ošetřovně. Díky Bohu. Já chci svého syna vidět. Teď to nejde, Hirem. Musí odpočívat, půjdeme večer. Výsosti. Celý den vás čekám. Mám pro vás důležité zprávy. Co pak se zase děje? Hirem Sultan se zase vyznamenala. Nevím jak, ale Aybege Hatun jí asi podlehla. Jak to myslíš? Co je to za nesmysl? Neplují na Krym, sultánko. Jsou na útěku. Kdo ti takovou věc řekl? Efsun Hatun, ta s tím přišla. Přitlačila jsem ji a přísahala. Můj Bože, prosím tě, dopřej mi lásku. Nedopusť, abych musel stále tak trpět. Buď mi prosím nápomocen, ať mi láska nečiní bolest. A když už, nech mě v ní samotného, ať mé trápení nemusí sdílet i mý blízcí. Ať je má milá krásná, ať je mi především blízká. A když mě opustí, nech mě tak slabého, jako je samotný raní vánek. Nechť má pýcha není zbytečností.
Nechť má oběť má nějaký význam. Ibige. Já jen, jestli něco nepotřebujete. Já taková nikdy nebyla. Život jsem trávila mezi šavlemi a bez koní bych nevydržela ani chvíli. Přesně jako ty. Otec mě vychoval jako hocha. Nebyla jsem taková jako ostatní dívky. Nestrohila jsem se. Nečesala si vlasy jako oni. Nevoněla jsem se. Neměla jsem chlapce. Nemilovala jsem. Nikdy jsem nehleděla do mužských očí. Bylo bláhové mít někoho rád, trpět pro někoho. Zdálo se to směšné. Jenomže teď... Ibige. Dost, neplačte. Můj ctěný princi, musím vám sdělit jednu velmi významnou novinu. Nač pak ten smutek? Povídej. Nechtěl jsem o tom s nikým jiným mluvit než s vámi, princi. Ta vaše Efsun Hatun... Co se jí stalo? Je těhotná, můj princi. Je to jisté? O, na mou duši žije. Roznese-li se to po haremu, Bůh nás chrání. Dobře víte, že dítě mít zatím nesmíte. Proč mi o tom neřekla? Ona o tom zatím neví. Omdlela, přišla doktorka a zjistila to. A kde je teď? Je v komnatě pro konkubíny. Musí odpočívat. Vím, že je pro vás důležitá, proto jsem chtěl, abyste to věděl. Je teď ve velkém nebezpečí, chápete? Můj princi, co budeme dělat? Budeš mlčet, Symbile. Nikdo se o tom nedozví. Princi, to se dlouho utajit nedá. Ale dá. Vem si to. Díky. Promluv s doktorkou. S nikým o tom nebude mluvit. Máš plnou zodpovědnost. Jak poroučíte, můj princ? Běž a pošli mi sem Efsun. Mustafu, ta zpráva velmi zasáhne. Sultánko, nechcete, aby to zůstalo tajné? Když jste přijela, oplakával jsem Armin. Ta hrozná bolest a vzpomínky mě tak zaslepily, že jsem nic neviděl. Truchlil jsem. Věřil jsem, že je konec. Že po zbytek života bude mé srdce být už jen pro ní. Ale nebylo to tak. Přišla jste?
A z toho strašného zármutku jste mě dostala. Našel jsem ve vás útěchu a štěstí. Jak smutné, že to celé končí podobným osudem. Ale já žiju, Malkočoglu. Nezemřela jsem. Stojím tady. A to je to, co mě ničí. Vy jste tady. A já. Všechno pomine. Přijde den, kdy na mě zapomenete. Všechna bolest odejde. Vaše srdce zahoří pro jiného. To ne. Nikdy. To není možné. Budeš už navždycky moje láska. Do konce života. Aj, Bigé. Tohle nos vždycky u sebe. Jako vzpomínku na nás. Jak nám spolu bylo krásně. Když zapomeneš, pak mě život omrzí. Jehangire, můj drahý synku, je to pryč, uzdravíš se. Ty mě neopustíš. Jerem, musíš si odpočinout. Vrať se do komnat. To nejde. Přece ho tu nenechám samotného. Když už nic, dovol mi aspoň tohle. Nevzbouzí se, Sulejmane. Proč neotevírá oči? Má už být v pořádku. Už nemá mít bolesti. Je to těžká léčba, Hirem. Bude trvat, než přijde k sobě. Doufejme, že otevře oči. Pojď, sedni si. Prý jsi omdlela. Nevím, jak se to mohlo stát. Jsem vděčná Symbilovi, že mi pomohl. Už je mi dobře. Od této chvíle na sebe musíš dávat pozor. Nosíš pod srdcem dítě. Cože? Já? Dítě? Zjistila to doktorka. Odpustte. Co jsem to pro Boha udělala? Nenechaj mě žít. Co tak? Okay. Já jsem s tebou. Ani tobě, ani našemu dítěti neublíží. Když jsem přišla, všechno mi podrobně vysvětlili. Pokud prý otěhotním, tak mě zničí. Vyženou mě z paláce, říkali. I doktorka mi to říkala. Ani se nikdo o tom neví. Ani se nedozví. V létě jedu do Tábora. Do té doby to utajíme. A v Manise pak dítě porodíš. Tam nás sledovat nebudou. Já dítě porodím? Thank you.
Výsosti? Co pak je, Máhy Devran? Musím s vámi mluvit. Důležitá zpráva týká se prince. Pojď dovnitř. Mluv, Máhy Devran. Tak o co jde? Výsosti, není to moc dobrá zpráva. Aibige a Balibej se prý už nevrátí do paláce. Co to má znamenat? Prožívají už nějaký čas tajnou lásku. Aibige využila cesty na Krym a tak jsou nyní spolu na útěku. Že by se snad Balibej propůjčil k něčemu takovému. Nikdy neuvěřím. Kdo pak s tím přišel? Sultáne, já tomu napřed také nechtěla věřit. Ale ta zpráva se mi donesla již dříve. Jinak bych sem nechodila. Agové! Dejte svolat muže. Ať se vydají na cestu a loď, ve které pluje Aibige a Balibej, nechť najdou a vrátí zpět. Výsosti. Pořád nechtěli usnout, tak se mi je povedlo uspat houslemi. Vzpomněl jste si konečně, že máte děti? Ano, zanedbával jsem je. Ale nezapomněl jsem. Za nic na světě bych své děti nevyměnil. Svou chybu hodlám napravit. Zítra odjíždíme. Kam pak? Na pár dnů na zámeček v Bejkozu. Zůstaneme o samotě. Užijeme si rodiny. Všem nám to jen prospěje. Dnes ne, pane Násuhu. Jak to, že ne? Pan Salim má významnou návštěvu. A koho? Snad nectěného pána. A co vy tady? Jdu jen za panem Salimem. Neztrácejte čas. Povím mu, že jste tady byl. Času dost, počkám. Učinili jste potřebné přípravy?
Mám spolehlivé muže. Sledujeme každý Ibrahimův krok. Ve vhodnou chvíli zaútočíme. Veškeré vaše výdaje budou kryty. Stačí, když se toho bezvěrce zbavíme. Pane Nasuhu. Zdá se, že se to protáhne. Tak přijdu později. Díky. Hurijihan má krásná dcerko. Nic nám už nechybí? Máte vše potřebné, sultánko, bez obav. Má paní, jak vám to dnes sluší? Kdo pak to jde? Buď vítán, pane Nasuhu. Děkuji vám, pane Salime. Chtěl jste mě vidět, vše v pořádku? Povídal jsem ctěnému pánovi, že ho chceš poznat. Řekl, ať klidně přijdeš. To mám radost a jsem poctěn. A co Ibrahim Paša? Mluvil jsi s ním? Nic si mi neřekl. Přišel jsem sem za vámi včera večer, ale byl jste zaneprázdněn. Čekal jsem a pak šel. Chce nám to tady zavřít a setnout všem hlavy. Ty se neobtěžuj, pane Nasuhu. My potřebné uděláme. Ibrahimu Pašovi se dnes dostane spravedlnosti. Ibrahime, kdy vás ten hněv přejde? Víte, že o vás všichni mluví. No tak ať si klidně mluví. Podle toho poznám přítele. Však já nakonec udělám, co je třeba, sultánko. Já se jen bojím, aby zase nepřišli do našeho paláce. Mám špatný pocit. Sultánko, nemluvme o tom. Jedeme si odpočinout. Pravda. Co se děje? Hned uvidíme. Proč stojíte? Pašo, postavil se nám do cesty derviš. Buďte bez obav.
co tím myslíte, co se dnes stane? Vyčkej, pane Násuhu. Trpělivost. Věz, že Ibrahimova hlava bude tento den ležet u našich nohou. Děláte chybu. Tato věc se musí vyřešit v míru. Sultán Sulejman vás nechá krutě potrestat. Ctěný pán nemá díky bohu strach vůbec z nikoho. Já jenom říkám, že tohle dopadne zle. Kam ten spěch, pane Násu? Že by ses nerozloučil? Vracím se domů. Nechci být součástí krvavých her. Je-li to tak, co tady pohledáváš? Proč jsi k nám přišel? Nebo tě Ibrahim Paša poslal na výzvědy? Pane Sálime... Myslíš si snad, že netuším, co to tu na nás hraješ, milý pane Násuhu? Co chceš? Vypadá to, že chceš zjistit, kdo je ten ctěný pán, je to tak? Smutné. Tvůj otec se musí obracet v hrobě. Můj otec byl statečný muž. Nikomu nedělal sluhu. Je smutné, že tohle místo padlo do rukou takových pomatenců. Odveďte ho a zavřete! Nechte mě! Pusťte! Sultán Sulejman to tak nenechá! Nechte mě! O co ti jde? Slyšel jsem, že nám prý chcete setnout hlavy. Všichni, kdo se postaví naší říši, kdo se protiví zákonům našeho ctěného sultána, za to musí pykat. Můj Bože na nebi, ochraň nás všech. Jen jediný zemře a přijdou tisíce. Opravdu? Moje děti. Pořád spí? Pořád. Uzdraví se, že? Už nebude plakat, že ne? Už mi moc chybí. Jen se nebojte, uzdraví se.
bratříček se mezi vás zase vrátí. Mami, on přestal dýchat! Ne, ne, to ne. Synku, Jihangire! Kde jste kdo? Pospěšte si! On nedýchá! Nedýchá! Zachraňte mého syna! Zachraňte ho! Jdem. Už dýchá, je zachráněn. Bože, dej mu sílu, ať žije. Otče, přišel jsem se podívat na bratra. Otče! Otče! Zůstaň spravedlivý. Otče! Lékaře! Lékaře! We'll be right back.